Zdraví vás Smaldru u dalšího pokračování Let's Play ze hry Elix. V předešlém díle jsme se dostali sem konc k nějakému tomu konvertoru albů a pokusíme se tady zebrat ty strojní součástky. A i když, nevím, je to tady plný mutantů, údajně. A tady nás samozřejmě nějaký napadli, jak jsem to tady musel vyřešit. Každopádně tady kousíček vedle máme teleport, ten se sakra bude hodit. No a my jdeme na to teda. Nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole odběr mému kanálu. Vpravo vedle odběru kliknu na zvoneček, abyste dostávali opravdu veškerá moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení. Tak. A my můžeme jít teda dál. A už po nás jdou. Ou, sakra, co to je? Dokončeno, kontakt. Dobře, chlapci tady drtěj mutanty. Ou, asi jsme šlápli na větívku. Ou, fešáci jdou po nás, to je špatný. To se mi moc nelíbí. Jde to nějak zavřít? Asi ne. Takže to udělám jinak. Asi vyjedem nahoru. Ty bro, tady je hned mutant na uvítanou. To je docela nemilý. Tak, pokusíme se mu pořádně natrhnout. Výborně, jeden je tuhej. Takže, jeden nebezpečný prasomor. Asi si to uložím. Pač ještě nás čekají tři. No a nejvíc se bojím toho... toho posledního neřáda, který tam někde bude. Nevím, jakže se to jmenovalo. Ty bro, tady je jich vycucnutých docela hodně, koukám. Jo, to je strojní součástka celý, aha, OK. Jo, to je vlastně to, co mám zebrat. No, tak to jo. To jo. No, nějaký elixity taky zeberem. No, a další výtah je asi... směrem tady nahoru. Radši vytáhnu zbraň, no jasný. Cože, on je nakotlil už takhle, jo? To si děláš srandu. Olalalalala, tak to je nepříjemný. Tady v podstatě na něj budu muset vybuffnout hned. Ježíš, jak to, že to nemám? Tak jo, dáme si to teda ještě jednou. Strojní součástka, elixit, elixit. A samozřejmě nesmíme zapomenout na zdraví. Ještě jednou F5. Tak, vytáhneme. Krásný. Dobře, tenhle je tuhej. A bylo to docela těsný. Sakra, něco tady červenýho běhá. Jo, to bude asi možná nade mnou. Otázka je, aby to nebyl ten slizodrak. Je, použijeme to. Ono, kdybych měl trošku lepší sekáček, tak je to podle mě mnohem lepší, ale...
S tou damage, co mám, jsou rád, že to tak nějak zabijím. A strojní součástka, výborně. Druhá z šesti. Wow, tady jich je až šest, jo. To je docela nepříjemný. Budu to hodně ukládat, protože pravděpodobně... Wow, co to bylo? Pravděpodobně mě asi budou zabíjet dost. Tři roky před popravou, jo. Wow. Že by se mi vracely nějaký vzpomínky. Je to dost možný. V těchto těch videích... Oh, je tady překlad. Waiting for the enemy to commit their troops before you revealed the fight in Colossae. It left the enemy nowhere to go. You've shattered their attack. It was a logical move, and we must remain vigilant. They won't fall for that again. Nevertheless, the victory is yours. The hybrid must recognize that even the Alexators speak of you as an equal. I carry out the will of the hybrid. I am what the hybrid makes of me. The Alexators select you for roles they could only give if the hybrid had agreed. Elix does not allow for emotion, but you should be careful, Commander Jax. There are those who envy your rise in power. They would do anything to have the favor you've won. You honor our people, but there are those who think of themselves. I serve the hybrid. His will is above all. Jo, takhle. Tak teď už se to začíná rozjasňovat. Someone of the Ice Palace planned this. A faulty raider, a targeted shot. Kallax arriving so fast. The question is, who planned for me to fail? Who? Plan for me to die. Jo, ty rychlý kroky jsou fajn. Ale chtělo by to kombíčka. Jo, výborně. Zkušenosti 125, wow, tak to je docela hodně. Tohle si uložím, protože nevím, jestli mě to nezabije. Tohle vypadá jako štít. Jo, přesto se nedostanu. Ale koukám, máme tady nějaký... Máme tady nějaký poťáčky a... A podobně. Oni si furt myslí, že na mě můžou teď útočit. To je zajímavý. Dobře, tady máme nějaký ty monitory a podobně, ale už máme jenom dva poťáky, takže to uděláme tak, že si dáme nějakej... Jo, malý léčivý, těch máme 11. Léčivých máme 6. Ale no tak. Aha, takže já se teďka rvu těma malejma. Protože těch mám taky 11. Tak jo, tak to jich ještě v pohodě. Já to mám na dvojce. Ne, že je mám dva. To jsou vemeno. Aj, tady jich je plno mrtvej. Škoda, že nemůžu... hacking, jo. Zkusíme Y. S pomocí rovnice najdi tu správnou kombinaci. Některá čísla jsou výše nebo níže než jiná. Zelená čísla jsou správně, žlutá jsou na špatném místě a červená v kombinaci nejsou. Kombinaci není pětka. Jakže to tam bylo? To znamená, že tady zkusíme dát 7. To je blízko, takže dáme 3, tady dáme 4. Tak zkusíme 1, 2, 3, 4.
Ne, čtyřka tady nebude. 1, 2, 3, 8. 8 je dobře. Jedna, tři, osm, zkusíme čtyři. Ty brďo, já jsem to trefil, wow, dobře já. Velmi citlivý senzorický modul. 2 kila, ale nevím. Nevím, do jakého úkolu by měl bej. Aha, během útoku to nejde, dobře, ale i tak se nám to povedlo, takže si to uložím. Jo, tady máme ještě nějaký lektvárky, parádička, tak se mi to líbí. Ale už musíme jít zase nahoru, čeká tam na mě nějaký mutant, který ho musím polechtat mým kijem. Tady je. Tak, a teď bacha. Tak, výborně. A už jenom slizodraka sejmout. A to asi nebude vůbec žádná sranda. No, hlavně, že už nám tady nehraje ta zběsilá hudba. Strojní součástka. Otázka je, jestli jsem nějakou nenechal ještě tam dole, ale já doufám, že ne. No, tady nám vede nějaká cesta nahoru. Čistící robot, jo. Čistící robot mrtvý. No, aspoň z něj získáme nějaký šrotík a takovýhle ptákovinky, který se asi možná budou hodit do nějakých kraftů a podobně. Tady máme nějaký elix. No, super. A tadma jsme se, o, počkat. Jo, to můžu vylíst nahoru, ale nevím, proč bych to dělal. Hrudka zlatá, bereme do kraftů. Tady jsou nějaký poličky, přihrádky. Tak, teď vlezeme sem konc. Velký pítel elixitu. Bereme všecko. To víte, já mám loot velmi rád. Tak, a teď nevím, jestli to mám stisknout nebo ne. Každopádně radši to uložím prvně. No, evidentně. Je mi to teďka k ničemu. Tak jdeme dál a jdeme vejš. O, ty brďo. To vypadá jak vetřelec. Sakra. Zkusíme použít prvně luk a šípy, až se ke mně dostane blíž. Tak ho doděláme. Ty brďo, dělej, chlastej, chlastej. Jsem vyplejtval kombíčka na něj, tyjo, jedna rana a je po něm. A taky po mně. Dělej, pito, pito, pito. Oh, thanks God. 500 expů za něj a ještě 160 bonus, jo. Tyhle potvory vůbec nejsou dělaný, nebo já nejsou ještě stavěný pro boj s takovýma potvorama. Ale zandal jsem to a rychle uložit. Se divím, že to vůbec dávám nějakým způsobem, ale vidím tady nějaký dvě tečky a vůbec se mi to nelíbí, ty červený. Hlavně musím najít ty součástky, bez toho ani ranu. A pak tady samozřejmě ještě zbraň toho týpka u toho ohniště. Haleme se, tady je odevříno, jo, jak je to možný? Wow!
Tak my tady máme nějakýho Folka. Good day. Just think, if these mutants keep chasing people up here, we'll soon be able to start our own small town. What are you doing up here? Waiting. At some point, those mutants down there will find an easier meal. Then they'll leave, and I can continue my journey. The mutants down there were too much for you? There was a whole horde of them when I arrived. Maybe there aren't as many now, but there are still enough to kill me, so I'll wait a little longer for them to lose interest. So, you're just going to wait up here? I'm very patient. How long have you been here? Only a week or so. But if their numbers keep diminishing at the rate they are, I should be able to continue on my way in another week or so. Jako, ještě si s ním pokecám. What happens if you run out of supplies up here? I've been fine so far, but you look better equipped than me. Jo. Lépe vybavený vypadá. Those mutants. Ty seš Joker. Then supplies wouldn't be a problem for either of us. Jo, tak hele, já si stoupnu vedle něj, nebo aspoň teda, jo, já si stoupnu, on si sedne. Vypadáš jako lépe vybavený. Mhm, takže uděláme malé srovnání. Moje sekera, jak z pravěku, nějaký dřevorubec, jeho zbraň. Teď ji skoro nevidím, ale má nějaký ocelový kladivo. Jasný. Tak, teď zbroj. Šátek, plátěná košilka, nějaký kožený gatě. A on, úplně brutální armor, nárameníky pomalu kovový, všecko. Energetický ramena, já nevím, co ještě všecko tam má, ale prostě high-tech obleček. Neříkám, že je to úplně jako topka, ale řekl bych taková střední výbava. Ale jo, vypadám na tom líp jak on, to má pravdu. Hm, určitě. The mutants are dead. Ah, good, thank you. Then I can be on my way. On your way where? To the search for greater knowledge. And a number of technical items that I'm tasked to find by the clerics. Nah. Tak mi musí zaplatit. All right, you can go. Thank you. By killing those mutants, you've helped me greatly. And yourself to a degree. And I suppose all of Magellan. Except the Alps. Or the mutants. That could prove an interesting statistical comparison to consider while I travel. Well, thank you again. I will continue on with my task. No, řeknu to takhle. Stejně tam na něj dole čekají ti dva albové, takže buď tam najdu jeho mrtvolu, anebo mrtvolu těch dvou albů. Uvidíme, ale lepší by bylo, kdyby tam byly dva mrtví albové, protože tenhle mě zabít nechce, tamtí mě zabít chcou. Why did you come here to the converter? Why does anyone come here? I came here for the alb technology. You're going to stop the Alps? Me? No, I'm not crazy. I hid up here to avoid fighting one group of mutants. I know I can't stop the Alps alone. My observations, and those of others, show that the Alps' power comes from their technology. That, and an ability to increase their stamina, pain resistance, strength, emotional resistance, etc. That comes from abusing their bodies with vast amounts of elix. It is obvious I cannot defeat them. But you obviously have the skills I am lacking. So why don't we work together? We could both benefit from our different skill sets. I could be useful to you when it comes to technical questions. In return, you can help me avoid situations like this in the future. What do you think? Can we team up? Tell me about the clerics. We are the technologically superior of all the cultural and sociological subgroupings on Magellan, apart from the Alps. We believe in Kal-Erne, who we serve in the hope of knowledge and freedom. Who is Kal-Erne? Kal-Erne is our god. Well, we have little in the way of real data, but the teachings tell us much. Teachings? Yes, he teaches us about the importance of knowledge. But then knowledge always depends on context to have meaning. For instance, let me ask you, have you ever killed anyone? Já už jsem někoho zabil. Přemýšlím. Yes. And that is morally wrong. I should be sad or angry. I should not wish to talk to you. And yet, I don't know why you killed that person. And I know most people out here have to kill to survive. Thinking is easy. Finding reliable data is the difficult part. Questions should come before decisions. You're right. Too many people don't think. Then I have found my role.
How are you doing, Falk? It is hard to say right now. Let me think further. Yes, you can come with me, if you think you can follow my orders. Yes, I can do that. You will not regret this decision. Together we fight. Together we fall. No, tak s tím padáním, Reedek. And I can't see you doing much fighting. Where should we meet if we become separated? There's an abandoned camp in the ruins to the west of Goliad. We can meet there. Understood. Meet at the abandoned camp. There is still so much to discover. It will be interesting to see what comes next. Tell me more about the materials you need. Certainly. Every component found is another step towards the liberation of Magellan. At least so I've been told. I don't actually know what these components are supposed to do. But the cleric who told me to come here insists it will change the world. Do you want to start by telling me what you're doing? Elektrická technika pro Falka. What components are you looking for? Yes, I should tell you the full list. We need a sensor module from the converter, a high-performance CPU of the type the Albs use. My research suggests the best place to locate that would be out in the war zone in Abessa. It sounds like you're collecting the pieces for a drone. Maybe. I had thought of that. But we also need Garudium. That's a metal found in the comet crater in Ignodon. A hydraulic joint, the sort found in pre-war machines. I should be able to locate that in the scrap piles near the outlaw forts. A hydraulic joint? Yes. A type 702, if we can get one. But anything of that sort will be adequate. And I'll also need a miniature Elex battery, the sort the Albs use in their raiders. And that's the full list? Yes. You'd better save it to your adjutor. Tak jo, výborně. About these components you need. Yes. I have the sensor module. Expi then we are a step closer. The cleric who sent me to do this will be pleased. So, you're a cleric? Me? I am a... What's the word? An advocate. So we'll need to take these components back to Ignodon? Perhaps. Or to Tavar. It's all very secret. But I can locate the cleric that sent me. When our mission is complete, I can give you the coordinates. But please remember, this is a secret mission. It was a legate from the Hort that sent me, and he is very knowledgeable. It is my honor and my duty to serve him. Dobře. Serve him? Serve and assist. It is Cal Urn who we serve, and the legate is his voice to me. I must follow his instructions. In Cal Urn we trust. Sure, if you say so. Oh, yes. In Cal Urn we trust. All clerics believe in Cal Urn. You must speak to my legate. I must follow his instructions. He is a cleric legate from the Hort Monastery. Sure, whatever you say. How are you doing, Falk? It is hard to say right now. Let me think further. You are a very interesting person. You are hiding many secrets. That is plain, even if the secrets aren't. I think traveling with you should prove to be very instructive. Jo jo. Takže dáme konec. A půjdeš za mnou nebo ne? Nepůjdeš. Tak já ještě mrknu tady nahoru. Co je tady? Výborně. Máme nějaký loot. Ajajaj, co pak to tady je? Čistící robot. Sorry. Potřebuji součástky. No, tady budeme mít asi určitě nějaký výživný lootíček. Výbušné raketky. Super. A zdá se, že tady už nic asi užitečného nebude. Možná tady je ještě hrudka zlata. Tak to uložíme, protože cápek dost kecal. Wow. Tohle se mě mohlo stát osudným, nicméně ještě, že ten jetpack mám. Popravdě... Follow me. Of course.
bych ho mohl vyloženě vzít sebou teďkon. What do you know about this converter? It was obviously never put into full operation. The Berserkers didn't seem to enjoy having a converter right on their front door. Probably because it was Berserkers being thrown into it. But if you ask me, it is just a matter of time until the Alps come back to suck the life out of all the people living in Idan. They want control of all the Elex on Magellan. Dobře, tak tohle bychom měli, ale někde jsem 100% nechal ještě nějakou součástku, mám pocit. This is the control wing of the converter. From here we could set the converter to process metals, plants, soil, people. They obviously did not get far in Idan. Jo, jen doufám, že to není právě ke spuštění tohle. Já nevím, jestli si ho mám brát sebou a možná si ho tady ještě chviličku nechám, než to tady prozkoumám. A pak ho pošlu pryč. Tak pojď, jdeme spolu do výtahu. No, jako ještě bys mohl vlíst sem. Jo, dobrý. Ještě, že se tam dokáže takhle krásně portnout. No a když dám mapu, tak tady je sice Corin, to je krásný, ale mám všechny... Folk potřebuje získat sedu konkrétních součástek a je to v podstatě... Jsou to hlavní mise. Ty, ale mám jenom 3 z 6. Aha, Jora potřebuje nějaké strojní součástky z neaktivního konvertoru v Edanu. 3 z 6 a záchrana Corina strojní součástky 3 ze 3. Takže někde tady musí být další a já jsem je k sakru přehlídnu, což je právě, že brutální chybka, takže se tady musíme ještě jako 100% porozhlídnout. To nemůžu jen tak tady nechat. Tady nepřekážej. Tohle bys mi mohl odemčít. No, vsadím se, že mi to neodemče neřád jeden. No, tady jsme přišli. Ale potřebuji jít zase o patro dolů. Je tady něco zajímavého. Obávám se, že asi ne už. Tak dáme F5. Mám takový zvláštní pocit, že tam dole právě narazím na ty kleriky, takže... This is a dangerous area. Nepovídej, fakt je nebezpečná. Tady ještě nějaká silová vlna. To je divný, že mám jenom 3. Ah, this is how I escaped some of those mutants. I cut through one of the hoses to block the way, which is how all this brackish water was able to contaminate the entire level. Dobrá, máme tady nějaký alexit. Každý. No tak, konec. Každopádně jsou tady nějaký prasomoři. A otázkou je, jestli tady není ještě nějaká ta součást, kterou potřebuju, že jo? Čistící robot. Skříňka. Prsten odolnosti. Hezky. Zdraví 20, výdrž 10, to berem. Sorry, robotku. Expy se hoděj a tvoje výbava taky. Bohužel. Nejsou tady ty součástky, které potřebuju. No, ten právě špatný. Uložíme.
to není možný. Vždyť tady jich musí být víc. Když dám mapu. Tak on má asi 3 u sebe už. On má ten Corin 3 u sebe a my ten zbytek musíme dodat. No, teď to moc ukládat nebudu, protože tady někde budou ti vemeňáci. Támhle jsou. No, že bys útočil trošku. Ale schválně si s nima poradí. Aha. No a co se stane, když se prostě nahulvá ta portnu semka? Portne se se mnou? Jo, portne se. Parádička. A teďka potřebuju jít... sem. Jo. On má taky jetpack, hezky. No výborně, takže tuhle misi máme hotovou, to jsem rád. Tebe teda zatím pošleme do tábora v Edanu. You should go to the camp in Edan. Yes. A ohledně těch součástek máme pro tebe. Here, I found these in the converter. The converter parts. You got them. That's exactly what Yor asked me to bring him. Thank you. Thank you. Thank you. Maybe my curse has been broken. Tak, dokončeno okradený, zrušeno zásoby Elexu. Jo, ale on mi to pak vyčte, že jsem zase nedokázal. Že jsem nedokázal. V podstatě ty součástky. Získat, takže to bude zase mínus pro mě, jen kvůli tomu, že jsem pomohl Berserkrovi. No. No já to tady uložím. Čekat schválně úkoly, hlavní mise, bla bla bla. Dokončeno. To už jich máme tolik? Wow. No nic, prdět na to. Nicméně důležité je teďka zapamatovat si cestu, protože budeme muset trošičku sprintovat. Tenhle ten cápek upustil key. Nicméně ta key je právě tamhle dole pod tím robotem a před ním my budeme zdrhat. To já jsem právě zkoušel tak jako na nečisto. Takže musíme rychle k němu. Jo, a já jsem vzal nějakou mentální kravinu a bohužel. Já musím vzít tu key. Ta mentální blbost mě tam jaksi nezajímá. Ou. Takže padáme. Vůbec se nebudeme zaobírat tím robotem. No a úplně nejlepší by bylo... Ne, já musím... Já doufám, že to, co tam bylo tak rychlý, že... Jo, to je mutant, ne ten robot. Super. Takže ten robot mě ztratí, než pošlu tohle zpátky. Here's your club. Thank you. Now I stand a chance. Guess I better take care of it in the future. And the shards you promised me? Shards, right. Take these shards as a sign of my thanks. Jeden. Hezky, dobře ty. Leave now while you can. No, to ne. Leave. No počkej. Ale já potřebuju, aby odešel. A já jsem mu to neměl odevzdávat asi leave. Tak brzo.
No, je potřeba, aby teďka šel s těma úlomkama do Golietu, že jo? To je jméno jedno. Půjde tam, nepůjde tam. Leave now while you can. No dobře. Budeme předpokládat, že je tam donese, takže portem se ke kovářovi. I'd like to pick your armor, choose your weapon, we can trade. No jasně, no, můžeme se do toho pustit. Alexakr, ty chceš moc. Chceš všeho moc. 2700, ježiš, ty seš drahota, ty seš drahota. Lovecká helma, no, tak aspoň nějakou zbroj to dá, že jo, jako ono, co si budem povídat, ale... Na lovecká zbroj, ale potřebuji 16 a 19. To už je trošku příjemnější, síla krytí 45, zbroj plus 12. A tady za to chcou 600, tady za to 800. No, by relativně i šlo. Takže, jinak. Abesa, lov odměn, nepotřebuju. Edan, vyčištění lesa nemám šanci, Ketin deník taky ne. Aha, nějaké práce se vždycky najde. Take that tech to the pit. It should be disposed of. Napůl plechovka, servisní protokol, bla bla bla, Edan, zákon berserkrů. Ty špatný dluhy bychom mohli zkusit. Rogár nehrozí, ten je tuhej. Take that tech to the pit. It should be disposed of. No, tak bohužel to mám asi splněný, no. Záchrana Corina. Corin se může vrátit do Golietu, až najde tři další sady strojních součástek, no. Leda, že ten Corin prostě tady teďka někde bude, no. A ty strojní součástky chtěl po mně kdo? Já mám pocit, že po mně chtěl ten magič tady, že jo. Jestli se nepletu, jako... Zajdu sem, uvidíme. Otázka, jestli ho tady někde najdu, že jo, fešáka. Ale to už asi... Kdo ví. Ten může být kdekoliv a... Máš nějakou nabušenou zbraň, ne? Modrou. No, zajdeme tady za fešákem dolů. A hop! Ten už tady do něčeho uší. Tak nic, no. Tady pana Bigbyho asi budeme muset navštívit 100%.
Corin byl Kerej. Já si to furt jako teďka vybavuju zpětně. Co k sakru on byl záč, kde by ho tady mohl v tom Golietu najít. Jo, tak tamhle jsou zase nějaký mutantíci. A já musím... Jo, tamhle je. Tak si dáme F5. Tak uvidíme, jestli mě napadne nebo ne. Ah, shit. Back the fuck off, alright? You don't need trouble. Just walk away and pretend you didn't find me, okay? You're the one in trouble. And you came here to talk, did you? You want me to talk? Well, how's this for talk? Go fuck yourself. Why are you hanging around outside Goliad? What? I can't stand here? You gonna hassle someone for just standing here? What are you, a fucking owl? So what do you want? Mm-hmm. How is life as an outlaw? Total, unmitigated, and relentless fucking joy. I mean, look at me. Who wouldn't want to be stuck out here waiting to get eaten by raptors? You're not happy being an outlaw? You know, at least it was my own stupid, shitty decision to be out here. Those poor, dumb pricks up there? They come out here to get eaten by raptors because some other dumb prick tells them to. If there's one thing I've learned, if you're gonna end up in this shit, it's better to make that shit yourself, rather than roll around in someone else's. What are you doing here? I'm waiting on your mom. What do you think I'm doing? I'm trying to find some shit that's worth selling. Do you even know how much tech they have stashed in their pit? They actually throw all that shit away. But while I know that, it's not like I can hang about up there in Goliath to try and get it. Those tree shaggers get funny about outlaws. Sometimes they bar you from the town for no reason. You're barred from Goliath? Not barred as such. More like forbidden entry on pain of death. I just took some shit, that's all. It's not like they were even using it. Like I said, they throw all sorts of valuable shit into that pit of theirs. So I'm here to collect it and put it to use. Are you waiting around for Ornir? Maybe, might be. There's a chance I know a little shit by that name. He sent me to find you. So who are you? The Arum boy? What, he's got so rich trading with me, he's got servants now? I'm here to kill you. What the fuck? No. That little shit. Listen, you go to him and get that dickhead to start trading again. Tell him, tell Ornir I want the shit he promised me. What shit? The shit. The technology Ornir owes me. The prime pieces from the pit. Well, prime is stretching the description, but it's a good arrangement. The Berserkers get rid of the tech they don't want. Ornir gets shards he does want, leaving the question, what do you want? Zkusíme ho prubnout, ne? Dáme F5. I won't do business with you. So you come down out here into this wilderness and you think that's a good answer? Have some fucking sense. Help me. Get paid. Don't get dead. Dead helps no one. Threatening me is a mistake. I'll show you who's made a mistake. This is the end for you. Tady asi zařvu. Jo. Na tohle jsem moc slabý. Tak jako s obyčejnou sekerkou, kterou jsem našel bůh ví kde. Ale zkusím na něj zaútočit ještě jednou. Ale tak jako nějaká šance tam je, ale musím být obezřetnej. No, hele, tak ono to není zas tak beznadějný, ty souboje. Speciální útoček, to je ono. Dáme si zapíječku. Pozor, nemáme energii.
A je tam. 3 kilča, co pak máš u sebe pěknýho? O, nic moc. Aspoň se tady napakujem. Hrme se, co pak je to tady? Jo, to je jenom železný šrotík. Nic extra. Tak, a teď mě tady zabije kuře, ne? Jo, ono přešlo přes to, jo, aha, tak to pak jo. Nádhera. Kousač je tu, hej. A co jsi tady tak hlídal? Kaluže krve tady jsou, ale... nějaký loot? To nic? Hm. A jsem cítil pach krve. Škoda. Takže se můžeme v klidu portnout nahoru. A... spravit toho fešáka, ostavu toho psance, že už prostě není. No, co pane drogu, co pro nás máš? No, jasně. Sleduj mě. No a jakmile spravíme tohle, teď si nemůžu vzpomenout na jméno, mu je to celkem šumák. Nedůležitý postavy vás moc nezajímají. Tak... You're responsible for overseeing the pit, aren't you? What's that to a hunter? So you're responsible for all the Elix technology in Golian. Why? Have you found something while you were out hunting? Do you destroy everything that comes to you? Or do you ever try any of it out? And would you ever think of testing it in the field? You mean give Elix weapons to someone to see if they work? Someone like you? Huh, it's an interesting idea. Say, why not meet me in the tavern later? I'll talk to you about it. Sure, I can be in the tavern later. And I'll be buying. Today is the day when a chance was taken that the door to victory... What are you talking? I'm talking about the future of Magalan. This world will grow again, across all the lands. I'm talking about the safety of Goliad and all who live here. A fair chance to turn the battle. These Alms will be in for a shock. And once the way is shown, all Berserkers will follow. Jasně, Stormsne. O 30 úlomků jsem získal jen tak. Hey, so did you get the converter parts? Yes, I got them. But I gave them to Corin. Karin's alive? He was trapped by mutants, but I helped him escape. He'll bring the parts to you himself. Good. I honestly thought Karin had been killed, or I'd have sent men to find him. It's good you were able to help him. He's a little eccentric, but he's a good man. Maybe this will help sort him out. We are twice blessed by the Pilgrim this day. Aha! Horner krade technologii z jámy a prodává ji. Takže by ho mohl zradit. Dobře, že jsem ale pomohl tam tomu Corinovi. The outlaw by the gates. He's dead. You killed him? Yes. You don't need to worry about him anymore. So, well, that's good. Thank you from the Berserkers. Having that outlaw hanging around Goliath wasn't good for anyone. No, sám vypadáš jako psanec. Take this as thanks. Your work shouldn't be for nothing. Zrušeno nevyrovnané účty. That tech's gonna get you in trouble. Jo, takže víceméně vy třeba nějaký úkol splníte, ale druhý zase ne, takže... já bych si potřeboval šplhnout. Good day to you. Ono už to nejde. No.
Tak, teďka zajdeme za velkým tačkou Ragnarem. Zeptáme se ho, jak si vedem. About my support. How am I doing? I hear you failed Angrim's test. Jo, dobře, to je fail. You helped protect the seedlings. Ano. Born was grateful for the help you gave him the harvest. He has spoken up for you. Yaro says you didn't acquire the converter parts he needed. That was a missed opportunity. You made quite an impression on the workers. Ornir says you were a great help to him. Ornir, jo. My wife seems to hold you in great favor. To je čtyři. I've heard you helped the cleric escape from Goliath. To je proti mě. You involved my wife in this deception. How does that speak to your case? It seems you weren't able to find the stolen elix for Caldrum. To taky ne. You must do more if you want to fit in here. Earn those pledges and you will earn my approval. Tak jako zase se mi to vymstilo, já mu pomůžu. On je jo, to prostě nechápete tu logiku, jo, kolikrát. Nechal si utíct příležitost. Počkej, já si to pustím ještě jednou. Trošku zrychleně. Ano. Ale našel jsem je. Nechal si utéct příležitost. Tak pomohl jsem někomu jinému, ne, Ježišmarja, ale tak víceméně součástky jsem našel. Víc jsem mu říkal, že jsem mu je dal. To je tady kolikrát postavený fakt na palici. No nic no, tohle je takový fakt jakože... Tady byste museli fakt myslet jenom sami na sebe, jo? Všechny podplatit, všechny zradit a podobně. A pak bychom si šplhli. Nicméně je dobrý, že vlastně jak jsem zabil dole toho psance, tak on teda řekl, že Excuse me. Do you know Stormson? Have you seen him anywhere? Yeah, I met him. Do you know where he is now? No, I don't. He was supposed to meet me, but Orin said he'd left with two guys just before I got there. I haven't been able to find him since. Who did he leave with? Orin didn't say, which is strange. He was really evasive, and it's not as if he wouldn't know. Orin knows everyone in Goliath. Could Stormson have left with outsiders? I'd have heard if there were more outsiders here. Everyone talks about incomers, and Orin would have said something for sure. Then the men were berserkers. But if they were from Goliath, then why didn't Orin say who they were? Maybe he was told not to. Angrim. He is the only one who could scare Orin into staying silent about something. Stormson must have been arrested. If he's alive, I will find Stormson for you. Would you speak to Angrim? He must know what's happened. Okay, I'll speak to Angrim. Be careful. Angrim believes in the law more than he does in people. If he thinks the laws have been broken, he won't like anyone questioning him. No, I can take care of myself. Can you think why Angrim would have Stormson arrested? Stormson spoke out against the law. He thought we were losing the war, that we needed to change what we were doing if we were going to stand up to the Alves. Change what? Change how? I don't know. He asked me to go with him to look for supplies. I assumed he meant medical supplies, but do you think because I said I wouldn't that he asked someone else to go with him? Maybe. And maybe he asked the wrong person. May the sun shine on... Jo, takže ještě skočíme rychle za Angrimem. No počkej, teď by mě měla vyléčit, ne, potvora. May the sun shine on you. No, tak nic. Každopádně. Ale no tak, nepruď. Zmizení beze stop. T
To se myslím jmenovalo jinak. Ne? Jo, nejmenovalo, ale Engrim je tady. Takže musíme nahoru. Malinko si to zkrátím, ale jenom malinko. Paráda. A teď už to je jenom... Wow, sakru. Jsem trošičku přestřelil. On je až tady. Tak fajn. No jo, on je vlastně tady v té chajdě, neřád. Hnusnej. Počkej, kde on sedí? Jo, on sedí tady. Tak to uložíme, člověk neví, co se bude dít. What do you know about Stormson's disappearance? Stormson? The hunter? He was taken from the tavern. Orin refuses to say who took him. And what business is Stormson of yours? Do you know what happened to him? He was arrested, questioned, and sentenced. There was no doubting his guilt. He had spoken his thoughts quite freely, and admitted that he was planning to break the law. Ježiši zase, jo. What crime did Stormson commit? He had fallen under the spell of technology. He had the deluded idea that we should give up magic and take up guns. Why not use both? Give up studying magic to fight an arms race we can't win? Commit ourselves to the use of pure elex, forbidden by Amrek and the Pilgrim? The Pilgrim has committed us to finding a way to win this war with magic. To spread the lie of technology at such a time is treason. No, ty jsi taky fanatik. Speaking is a crime. He went a little further than that. He was actively seeking to buy forbidden technology, weapons from the clerics. What did he want weapons for? To prove his theory. But his intentions are of no concern. The law is clear. Such weapons are forbidden. Stormson knew that, and he made his choice. Now, the law has been served. He has been exiled to the valley. A lenient sentence to send him back to the place he loves. Dobře, takže tohle jsme zjistili. Každopádně, pravděpodobně ho můžeme najít. Jo, tady je Berserk a tady je Akira. Můžeme aspoň Akire říct, že je v pořádku, že není mrtvej. To je taková asi jediná věc, kterou si myslím teďkonc můžu udělat, pokud mě ona nezaúkoluje tím, že se mám k němu nějakým způsobem dostat, tak... No, uvidíme, uvidíme. Dobře. Engrim exiled Stormson to the Valley of the Damned. Without a trial? What did he do to deserve exile? Please, you must go after him, please. No jo, to jsem si myslel. He's not a threat. Tell them to let him go. May the sun shine on you. No, tak to nevím, jak teda mám udělat. Jo, takhle, oni ho furt asi jako vedou ještě do toho údolí. Takže on vyloženě je někde tady, ale jestli tohle je to údolí, kdo ví? Spravedlivý trest. Jasný. No toho Rogara nenajdu, protože tam jsou ti albové a ty mi prostě dají přes prdel, takže jako... Tady za panem Irdorem bychom se mohli vydat. Vidíte, to mě nenapadlo. A přitom jsem tady dole už byl. Myslím, že tady někde byl ten mutant, že jo? S tým... nebo jakoby ten Berserker s tým bratrem mutantem. A kdybych šel ještě kousíček dál... Jo, a podpora samozřejmě. Takže jasný. Vím, kam půjdu.
No jo, ale rozhodně ne teďka. Pro dnešní díl by to bylo všecko, dámy a pánové, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Elixu se budu těšit. Čau.